Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 5. dílu naší Survival série, teda druhé série teda. A co v tomhle tom díle budeme dělat, to nám zase poví Zekir. Pojďme stavovat dom, konečně. Já zkusíme si už postavit nějaký domeček, máme teďka výhodu, že už víme, kde jsou břízy, máme tady akácie a Zekir vymyslel už takový pěkný design, takže to zkusí, než mě řekne k tomu nějaký podklady, co budeme potřebovat, jak to bude velký a já se podle toho zařídím. Budeme potřebovat 500 euro. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 17. dubna a teď je 7:45 večer. A za když se teďka pěkně lagnul, si furt stál vedle mě a pak se najednou objevují čistky. A mě ještě i otvory čistky. Jsem tu do toho kliklek. Tak co budeme potřebovat? A že tě nějaký opracovaný akácie? Já mám staga něco. Já mám dva půl staku těch opracovaných. Počkej, budeme potřebovat písek? Kosačka. Tak jo, já zkusím zničit tu lopatu kamenou, už mě začíná štvát. Ještě furt kamená lopata. Pošlo? Tak potřebovat nic nerozbiješ. Ale jo, to prej nejde tak rychle, ale prej... Na jedno z jakoby ubrání tý durability potřebuješ zničit 5 traf. Počkej, já mám durability 370 teraz. Hej, sapling tady je. Já se ještě skočím mrknout sem, víš. No tak už jsem jich zničil dosti, myslím, těch trav. A posledně jsem to četl na Wikině. Tady to. Tak tuto je test. Jich to zničím veľa a uvidíme. Mal jsem durability 370. Jo. Tak dobře, už asi ne. Je, tady ta tráva taková tmavší. Tady je to takový tmavší, ty jo. Počkej, co je to tady? Hej, to je dobrý. No. Tady je savana, jdu oblok vedle a plains. No. To je savana. Points, savana, points. Uff, nechal jsi tady korunu, kurňa ban. No, a mám drive ty 370, a zničil jsem těch trav dost. Tak jdi to lidi, tak to je asi kec. Čili ani tak, čili se tady někdo odvolává, že na Minecraft Wikině je všechno pravdivý, tak jak vidíte, tak asi ne. Ha. Zeky to teďka vyzkoušel. No. Nechci založit... Nechceš, abychom založili sérii Bořičím tu? Právě jsme totiž jeden pokořili. To bude copyright zase. Ale... tak já nevím, tak já zase začneme už, tady to by nám mělo zatím stačit. Pro mě stejně dneska vytyčíme si myslím jenom základy, maximálně stěny a to bude všechno. No, taky jdu pojď. Počkej, to dřevo se bude hodit na podlahu. Jo, tohle to dřevo, tak já nevím, kde tady ještě nějaký jako strom, to myslím, že všechno vykrácí. Máme myslím 5 akorát toho, nebo nějak tak to máme. No, 5 toho máme. No, takže nebudeme potřebovat water bucket, cooked pork shop, to je všetko. Tak. Ale budeme potřebovat cihly. Na krb by som to asi neviděl, když to bude tam z dřeva, radšej. No dobře, počkej, máme 620 písku, tak já to přepálím. Pojď se pozřít, že jako chceš mít ten dom na jakou stranu. Počkej, já to jenom hodím do pece. Tak, no. A co? Kolik mám to? Jenom se tak saplingou. Prasa. By se ho trafil šípom. Ježiš, to bylo zaklíčení v tom textu peku. No, no, takže tak. Na jakou stranu chceš ten dom? Jako na jakou stranu budou dveře? No. Že jo. Tady to je takový pěkně. Počkej. Ty jo, tak teď mě rostal. Jo, já taky asi. A tady to, když jsi tak potom zahrabal, tady to je žírko. No, tak jo. Já skočím opíš si dvě masa, protože už mám jenom poslední dvě. Tu bude toto. Raz, dva, tři. Tak, tak. Máš nějaký dřevo, abych se ještě tak tím mohl pomoct?
Počkej. Tak. Pojď. Břízovi si můžou pracovat všechno, ne? To bylo 400 taky. A akácie, tak jak to má být, řekni mě. Počkej, já urovám tuto predok. No. Že to bude takto okno. Teraz. Dvere. Počkej, to si zoberiem toto a pracujem. Dvere by som dal takto tu dvojité a tuto by som dal tuto takto stop z tohto. Tak to je vysoký, jo. A tuto by som dal takto. Tuto by bolo dvere. Ja. Tuto by som dal zase toto. Tak on to ešte tak udial na druhej strane, zase 1, 2, 3, 4, 5. Je to stejne veľký? Zase 5? Tady? Poč, ne, to bude inak ešte, uvidíš. Ok. Krepil šo sme to dali. Toto sa diera tu. No, ne vlastne. Toto sa aj tak potom zahrábe, takže to je jedno. Počkaj, teraz to je... 1, 2, 3, 4, 5. Tak mě to nějak vytyče a to už tak budu stavět jako by do toho tvaru. Když ty vytyčíš, kde to bude, to je hranice a já to ještě tak vystavím ty stěny. Takže to je takto, potom tak. No a sem teda spojí to takto dopredu. 5. To bude toto. Počkej, jak já tam ještě tak udělám. 2, 3, 4, 5. Toto. To je vlastně vysoký, je tak. Toto. Počkej, jak to vypadá? 1, 2, 4, 1, 2, 4. Zase zapadá slunko? Really? Jo, zapadá. Jsme museli spát? No. Před chvíli jsme spali. Dobrý. Co budeš takový spát? Proč to tu máš, kdyby už tady na nás něco čekalo? Hop, a spíme. Kde sme byli zakopiet. Vieš, čo je dobré, ja som... Aha, až teraz mi to dalo damage. Som skorčil, ľahol, nedalo mi to damage, ale až teraz mi ho dalo. No. Počkajte, to je 4, 5, hop. Pozor. No, 2, 3. Aha, tuto to nevyšlo. Hook dáme preč, čo takto zväčším. 4, 5, hop. 3, 4, 5. Hop. Já jsem ti to tento dom už ukazoval, ne? 3. Jo? Prostě vlastně to. Bude tu terasa a je taká vyhojatka. Jo, vyhojatka. No a teraz tuto to dáme. 3, 4, 5, hop. 2, 3, 4, 5, hop. 1, 2, 3. Myslím, že takto by to stačilo a potom zase zahneme sem. Jasně. Hop. Tuto by som dal zase zadný východ. Jedna, dva, tři. Ne. Já takto. Dneska mám tady docela od ruky to stavění. Hm. Morně. Ne, že vytočím ty soupy. Jedna, dva, tři, čtyři. Tady za sebou dveře. Jedna, dva, tři. Počkejte. Tam mi došla akacia. Takže to budeme robit. A já mám posledních 8, takže počkej. A to ještě tak tady dělám ten soup, 1, 2, 3, 4. Já mám tak 2,5 už takových opracovaných, ale to asi potřeba nebudem, co? 1, 2, 3, 4. Já myslím, že na střeše to máš, ne? Tak, mě už taky došli. Tak ono bude ještě druhé poschodě, takže... A druhé by mohlo ještě asi být. Jo, tam možná bylo, až tak se nakácíme. Já se jen pozdět. Tak, už je dnes tak prvního dřeva. This is not survival, this is what's built. To jo. To je iba sprus, toto. Není co? Nope. A, to byl dobrý lak. Tak já ti upomoc to natěžit.
A tu mám akci Subwing, ten dám sem, toto tak, tak, to tak, tak. Tak já tady jdu nějaký už první zkátce, tu už, no, uvidíme. Jo, už tam vidím dělky. Vorně to mělo být všechno, dřevo. No to čo bol? Som šprintoval a sa mi obrazovka posúvala dopredu dozadu. No máš buky. Tak. Jo, teď bol malinko ak. Mám tady skácať ten normální strom? No. Vyskúšam tam doskočiť. Kolik mě to dá? Jenom zase 5. Ho, jsem tu skočil. Dobře ty, jsem to viděl. Tak to je všechno. Ho. Zase skočím hore, takto, takto, takto. Jeden ještě, ten osmaký. Aha, mě schodil úplně sekerka. Takže když tak já ti můžu ještě tak dál, já mám ještě skoro plnou. Tak si potom pojďme vyrobit druhou, ne? No, no spoko. Aha, já mám ještě jednu. Toto je zupa. To je nějaká díra. O ne, je to jaskyně. Tady je děr dost, já jsem tady říkal taky u jaskyně. No, je to takovou no, děru a... Tu jaskyně nie je. No, takový malinký strom tady to, to jedno půjde dolů taky. Ochranca přírody by mali zase keci. Kurna nemá něco vysknout, samozřejmě, tak já rozhodnu, co se kácí. Můj kamarád tě rozhoduje. To je jedno. A jo, pár lidí ze školy něco sleduje. No a můj kamarád. On rozhoduje, co se ono bude rezat. Jak minule zabral ty stromčeky na bicykli. Jasně, jo, to jsem vyprávěl. Tak já mám 49 už toho surovýho, tak já nevím. A to ještě asi stačí nebude, tady pozbírám saplingy. Tady jsou taky... saplingy. Jo, tady jsem kácel. Tady jsou i normální saplingy, tak ty taky. Já jsem ještě kácel, tady jsem kácel, to ještě nespadlo. Spadne to? No, se tady zase někde zapomněl. Jo, tady ještě dřevo. To bylo dobré, jak jsem se dneska pozoroval ten náš první díl toho survivalu. Ten hlas mi tu je. Jo. Jsem se nespoznal. Ne? Tak to je špatné, to je špatné. A je to úplně jiný hlas. Možná to je mikrofonem. No je to možné, že i ten mikrofon tam trošku dělá. A 5 měsíce je už doba nějaká. Ty jsme vlastně kdy točili, to bylo někde na konci října, tuším. No, 5 měsíce. To už jsou. Jo, ty jo. Celkem dlouho. No. Tak. A tady spadnul sapling zrovna přede mnou, tady další. Stagal jsem, to myslím, že stačí. Zatím. Já mám 58 teďka. Ty akácie a mám když tak 5 těch normálních, tak jestli chceš, tak já ti je dám. Počkat, to mě je třeba. Vyrob dvere. Ak si někde při craftingu. Jo, teď běžím tam, jsem kousek od toho. 4 dveře. Tady ještě jsme v 1.8, čili tady to bude dávat jenom jedny dveře. To je jedna, dva, a zase ty skiny, tři, a ale už já nevíde. Jsem si to updatenul teraz ten launcher a už se vidím na mé Steve'a, to je pokrok. Jo, a čtvrtý dveře, ok. Single playeru si vidím jako normální skin. Jo, ale v multiplayeru. Už mám Steve'a, to je pokrok. Nechápem. Počkej, proč jsi tady odkopal? Co bude pod těma dveřma tady? Nevím, tam bude cesta, nebo ty dveře budou jakože... Tak jinak. Tak z čeho to uděláme? Cesty. Ty jo. Cesty. Z čeho bychom to mohli udělat? Ze šutru? Kobou. Pak jo, tak já skočím. Dal možno stone bricky. Stone bricky nebo kobou. Tak, já zatím tam dáme kobou. No, máme nějaký tak... přepálený? Nemáme. Tak já tam přepálit, já mám dost. Tu mám tady start. Máš. Ještě jsem ti hodil tady u truhly máš, jo? To je sklo. Ale to sklo by som ještě aj ofarbil.
Jo, a máme čím? No to také sivé. Jaký je vlastně v tom screenshotu? No to jsou ty sivé, ten se mi páčí. Jo, Právě. ok. Mám tady nějaký kobol Já tady někde. opeču jedno kuře, aha, my už nemáme čím, tak já tam přihodím jedno dřevo. To je jedno. Tak. Třeba zatím máme dost, tak já tam přihodím. To teda dám preč. Ten, aha, mám jeden solnož vlastně. Tak a máme ty květky, které mi to chceme odpovědět. My jich nemáme. Ne, ne. Aha, hej, to jsou. Ale to jsou iba tři. Jo. Já se tady ještě jdu po nějakých saplingách, jestli tady nejsou. To jsou ty Oxygen Daisy, nebo ještě ty druhé, nevím, jak se volají. Ne, taky. Myslím, že nějak něco s fialovou, že to je. Nejsou to ty magnety, nebo jak se to jmenuje, magnety? Hej, co se robí z toho White Grey Dye? No. Tak to obkolesím. Mám 24. A urobím z toho ty panely, abychom z toho zase mali víc. Mám stack přesně. Tak mě vyšlo, co? No. Tak, tady ty sapogy jsou pozbírané, tak já se omrknu ještě sem. Tady jsou. Ty drnoš, tady ten čepek. Teďka používám ten autor. Jestli chceš, tak já ti tak potom pošlu, až ho natočíme. Ok. Tak to. Má to asi 30 mega ten jakoby archiv. A nevím, jestli se tě nebude lagovat, to chce možná celá výkonný počítač, že ono to je docela na velkou grafiku. Sko je právě docela propracovaný. No však jsi to viděl. Na konečný sérii. Viděl nějaký už s tím. Tak, kolik máme zase saplinků? Tyjo, 39 saplinků a 4 normální. Ty květky třeba ze strany hledat. A i skouř nemáme. 39. Hej, my už jich máme přes tak. Stak a 19 jich už máme. Tak rovnou ty stonebriky. Tak jo, já tam ještě tak rovnou jdu nakrást ty dveře. Tak to pojdu takto z té cesty, to rovnou iba takto. Zatím. I dveře vypadají v tom hustě. To když tak můžu udělat ještě na druhou stranu, ať to tam ještě tak můžu položit. Teď nám překáží v inventáři. A druhý patro to bude jakoby nějak, já to moc nepamatuju, to druhý patro jsem si měl nějak jakoby výčin, jak mělo to bylo ve stejný úrovni jako to první. Já jsem ty dveře chtěl trošku jinak. A tady ještě chybí, počkej, jak já tady dodělám akácie, tady jedno dřevo chybělo. A v době. Tak to. To je zase noc, se už prdel. Zase? Počkej, to už je fakt jasný, a jo. Až na to, počkej. Tak. Tak to, tak to. Dobrý, dobrý. No. Tak a máme to. Takže jdem zase spať. Počkej, já jsem tam hnedka taky. Teda ten barák vypadá hustě zevnitř zatím, ty stěny. Kolik máme natočeno? 17 minut? Zhruba, cirka. Jak se tam rozhodnačilo, iba Teda, že, já jsem říkal, že ho někde v boku, já jsem ležel tady v boku. Přepavují se ti šutry. Je, já nechci dolů, dobrý. Počkej, tady ještě chybí dřevo, tak já sem dodělám. Tak to, mám nějaké ty zase stompiky. Potřebujeme skoro a ty květky také si ve. Tak mám když tak natěží nějaký písek. Já už zkusím ty květky. Tak já jdu do mesa, budu mám natěžit nějaký písek. No počkej, vyjáme si někde poblíž poušť, jo, tam je poušť, tak já jdu přímo do pouště. Já musím najít květky. No toto je poušť. A je první. Tady je použetka. Aha, tam je to prasa. Aha, dve. Zomri. Lak. Zase? Jako čeho lak? No, hadaj. Server. Jasně, už to vidím taky, nepadá mě písek. Ne, já to chcem prasa zabít. Já chci tady natěžit nějaký písek. Když má někdy zase budu. Aha, co spadlo, mě to asi spadlo, počkej. Počkej, mám zatím černou obrazovku. Jo, no connection.
Už to naskočilo. Aha. Ale někde se mi hrupa jít. Už. Dohodný terén. A zabil jsem toho prasa. Tak. Jo, connection lost, já jsem zatím byl. Já zkusím dát refresh. Tak. Tam je další prasětko. Tak, už jsem ho... Jo, kde to jsem? Já jsem byl nějaký bugnutý v písku. What's the fuck? Počkej, kde to jsem? Zase jelak. Jsem chtěl načítat čanky právě totiž. Jo, konečně. Konečně jsem to zapravil. Kosíka zase 80 FPS. Nějaký rád je docela v pohodě, 25, 27, 20, ale... byl prostě kompletní jak seru teďka. Nevím proč. Teď prasiatko, zabugované v písku. A tu je vedle sugarcane, ty zoberie. Tak. Tak. Hood 360 se zvládlo, dobře. Tak, tam po další si pojedem. Kam? A zase mě tady nejdou se braboky. Není mě. A konečně. Už to jede. Tak, prasiatko mrtvý. Tak. Aha, ovca. Tady je toho těž, je to nějak veľa prasiat. Já budu těžit, dokud mě praskne to. A pata, už mám na krajíčku. Já mám ještě jednu. 150 použití. A dobrý, tak ta kamená lopata konečně praskla. Mám stack a 15 toho písku. Tak já natěžím stack a 16, ať mám, 6, ať mám sudej počet. Ale vracím se zpátky. Já jsem na poště vražím prasata, protože by se mal ochylat květ. To je se vám přestabula, to tak vidím, že oba dva máme jenom jednu čárku, to asi bude tím ty logi. No. A shoda, abo já to tak vidím. A viděl jsem tě v dělávce běhat. A tam další prasa. To vidím červené květky. Aha, to je dom. Jsou tady ještě, jo, jsou tady dvě pece ještě, ale nemáme uhlí. Já tam dám nějaký uhlí. Tak máme uhlí. To je jaskyně velká. Já tady rozložím dva bloky uhlí, tak... What the fuck, mě to vyhodilo 5 bloky do vzduchu, když jsem skočil na zem. Tak. To čo bylo? Jedno přepálit, tak přepálit, tak. Už se pálí písek. Ještě tak já ty květky jasně najdem. A co ho dáš? No ty také, čo sa premenia na tú sivú farbu. Vedia sa to skostí tá barva? Jako by ten bol mil? Nie, ja, to je biela. A jak ty kytky vypadají? Počkej, našli sme je vôbec, našli, když to bylo. To sú také ako... Neviem, biele a jedno žlté. Hej, nebyl to tenkrát niekde v tom Birch Forestu, jak sme byli? No. Když tam niekdy vzal. Jo, právě, že ty to květky rozbíralo, mě se zeskapáče. Jasně. Tak já tam třeba potom za kamenou někdy zajdu do toho a natěžím něco. Pojď sem. Budeme mít aspoň jedlo. Budem skoro stak. Jo. Ha, chyba jedno meso vypadlo žebrak. Se mi nepáči. Ty už tady dali točky. Výborně. Hakura. Ďalšie prasiatko. Som 57 tých prasačích. Dobře. A kde sa teďka, kde si niekde... No ja som... A to je teďka kousíček od tý hory, co máme u baráku. No ja som trošku ďalej. Jo. Ale teďka běžím po savaně, tak... Tam další sugarcane, to zoberiem. A tu jsem v... Teraz mám rival. Savana. Savana po ATM. Takže tu je... A tu... Našel jsem lávu. A já jsem našel úplně husté něco. Já jsem tady ještě lávový jezírko. Portni se. Počkej.
Kde jsi? Já tě vidím. Já tebe ne. No, já tě vidím. Víš prečo? Ne. Lebo mám na ničiu dohľadnosť. Ale já tě vidím normálně v dielke. Jo. A teďka já koukám, jaký jsi, nebo tebe nebo k tobě? Tak. A tu se pozri. Co to bylo? A kde jsem byl? Počkej. Co? Pozri se na teba. Ty piko, hustě. Wow, počkej, kde to seš? Ty jsi úplně někde pryč. No tam to je dom. Kde? Tam je dům? Tam to směrom. Jo. Hej, ty vole, tuto... Nevím. Počkej, já si podíváme, já to chci vidět celý. Sem? Hej, to tady vůbec není ta tráva, ne? Wow, už tí kopce, počkej, já si ukážu souřadice. Tak já si ještě taky screenshot. Savana Plantum, když si pozrieš ten. Jo, Savana Plantum. Já jsem tam taky byl na začátku nějaký Savana Plantum, možná to byla ta sama. A byla tam právě takový pěkný lávový jezírko, kdyby se potom dobře těžil obsidian. A teď pak já mám lak. Ale nevím. Já bych se možná i toto přestěhoval. Tady už máme postavený baráček tam, tak to tam necháme. Tak já tam, tak se jak to je to asi daleko? Nevíš, jaký mám souřadnice domů? Ne. A možná taky maximálně 500 bloků. Ty vole, kam z toho až sel, pane bože. Já se, hej, tuto je hned naproti kopec. Ty, počkej, tam je jsi? Taký most urobený. Jo, tam si už tě vidím. Počkej, jak já tam jdu, zůstaň tam, nemusíš mě portovat. Já tě vidím, jsem kousíček. A říkám, že nemusíš portovat. Já tam. Wow, teď tu jde k tomu stromu, vidím. Počkej, já vidím tuto hore. A taky. No, to asi nedostaneme tam, to se musíme prokopat. A ty máš opatku. To tady rubu krumpáčem. Už mám cestu. Tak jo, jsem za tebou. A tam je láva taky. Počkej, není to ta láva, u který jsem byl. A ne, tam nebyla poušť, tam byla řeka. Ty vole. Kamo. Wow. Wow. Hustý. Ta savaná pantau, to je takový jakoby amplifit. Hej, tam je zase takový skybox, ne? Shooter tam je, hlína tam je, strom tam je. Počkej, nechuji do toho. Odejdem. Wow, jasně. Ty vole, kolik kanion tady. Hej, ten vodopád, ten je velký. Tam se jdu podívat. Taky jsem u vodopádu. Tam je další lava. Hej, ten vodopád je hustě. Tam se jdu podívat. Tam teče lava. Má pěkný. Tam se jdu podívat. Čo jsem furt rovně, jak koukáš? Kdyby se spál. Wow, tady to je hustý. Tady to je hustý místo. Ty píko, tady by se stavila přehrada tady v tom. Ty jo. Wow. Hustý, fakt moc pěkný. Kraně štou ty lagy. Hej, to je hustý. Počkejte, ho si vyscreenu taky. Ale takhle. Hej, to je první screen, ale teďka ještě takto screen. Wow, ta hora vypadá hustě, Hej, to by se dobře, toho by se dobře dělala věž potom v tom hradu. Hej, my máme nádherný sít. Já jsem tady teďka kousíček před tebou, já jsem šel jako podal toho kanionu furt rovně. Vidíš mě? Teďka? Já tě vidím, jsem... za tebou, vidíš mě? Za tebou, běž rovně. Počkej, tak to keď zapozerám. Já jenom vidím, jak se tam točí háma. No teďka běž jakoby malý. No teď běž rovně, Tak? Už mě vidíš? Tady jsem. Tady na stromě. Přes díru. Tady vidíš mě? Tady. Aha tam. A tady jsem našel mrtvý vodopád, jsem si všiml potom chvilku, co ses odpojil. A to tu? A pojď se pojádat. A ne, tady to nemyslím, pojď se pojádat jakoby jsem, jak jsem já. To je hustá hora. Pozri, ale z této tu hory by se dalo robit most tuto. Jo, a tady je taková pěkná hora, ze který by se nádherně dělal rád, že bys to nemusel stavět, jenom bys to kutal. Počkej, já tam vyskočím skočit dole. Se netrefíš. O, já se netrafím. Mě to říkám, že se netrefíš. No to mě to letěl. Vidíš tady tu horu, jak tam teče ta láva?
Tam jak je ten vršek, ten vrcholek u těch stromů, z toho by se dobře kutala věž. Takže začal jenom malinko předělat, malinko tam přidat pár šutrů a byla by z toho pěkná věž. Ne, já jsem možná za ten let byl hrát i tu, aby to je dobré. Tak tady potom můžeme stavit ten hrát, teďka jsme říkali, že budeme stavět dom na stromě. Že máme jistý to. Asi tuto by jsem to dal, bo pozri se. Wow, tady to je hustý. Počkej, to si vyskrýnul celý. F2, mám miniaturu do videa. To tu je dobré, aj tam to. Teďka tady ten komp... Může postavit hrad, most a tam další hrad. F2. Tak jo, a já bych se možná pomaličku vracel domů, netuší jsou řadnice? Já vím přece, jak je to je. A toto je to, je tam taková gula, pol gula urobená. Jo, no vidím. A tam je ten most, čili to bude někde... Tam bychom měli být, tuším, furt rovně teďka. Já vím přesně, kde. No ne přesně, já vím, kterým směrem. Běž. No já jdu za tebou. Au. Já hovorím moje postavičky. Je to PvPčko? Nevím. Já. Au. Tak běžíme, běžíme, běžíme. Je obtížnost? Já jsem se ještě ani nemusel dojíst. No ne je. Počkej, počkej, choď přesně za mnou, hej, běhaj přesně za mnou. Počkej. Jsou... Ty... Dva. Pět je obtížnost. Připrav si dolky meč. Ne, já mám meso a běhaj za mnou, hej. No já běžím. Oh my god. Tak počkej, jak já to ale budu sbírat. Mám pět. Aha, zombík. Kde? Taky dbacha občas jsou lagy. Fuj, to jsou zvuky. Na. Pojď taky teďka ty za mnou. Víš, Mara, kde seš? No, pojď. Pojď, tady obejdeme tu řeku. Seš tu nebo? Ne. A ty máš enchantovaný luk? Já nemám enchantovaný luk. Ježišmarja, creeper, creeper! Střel creepera! Hej, to byl hustý výbuch. Ne, ne, já umřu. Zase. Jak zase? Opuk. Ne, jenom, že už mi zase zbývají 4 srdíčka. Bacha, creeper. Neumím, no, já nejsem zvyklý, já jsem zvyklý si v klidu stavět. Minecraftu, ne fightit. Minecraft podle mě není o fightení, ale o pohodě a stavění. No. Tak to si neomíle. A mě za chvíli dojde meč. A XP zvyšuje. Já ti nežeru žádný XP, ty si dávám sám, prosím tě, tady ty. Jsi v pohodě, nejhorší jsou skeletoni. Bacha, malý zombík, malý zombík. Skeleton v vodině. Dva malý zombíci, dva malý zombíci. Jeden KO. A už, nejde. A chceš ty, malý. Já jsem vyřadil skeletona. Tak jdem rovně, jdem pokračovat. O, tu je. Aha, tam je někdo v zlatom tom brnění. Jdem na něj. Bacha, za tebou, aha, za tebou, za tebou, vedle tebe, za tebou. Tyhle, za tebou jde zombíku. Sekir, zdrhej, zdrhej, zdrhej. No já... Tyhle. Já mě praskou meč. Aha, dropnu helmu, dropnu helmu. Mám helmu. Ta je moja. Pozdě. Já ti tam potom maju. Hadilo, já tady, tady vyřazu zombíku, prosím tě. No tak tady je skeleton. No, tak na něj, jdu na něj. Tak, skeleton je pryč. Jde, vymení, dej mi. Aha, ne, nemám helmu. Tak chceš dát tu já zlatou? Jsem... Já taky nemám, určitěž. Možná jak já ti dám tu zlatou. Sice je taková už trošku načatá, ale aspoň něco. To je jedno. Bacha. Tam, já tam jdu, já bych tam šel. Jdem teď, kudy to je? To je tudy? Tam je creeper. Ne, creeper. Já bych nevěděl, co mu třeba. Teďka začíná hrát aspoň hudba, že aspoň bude chvilku. Tady je mesa bajom, creeper, creeper. Já ho nemůžu hitnout. On je lak. Šmejt. A já už vidím domov, já už vidím domov. Tady vidím, jak jsme se poprvé vyhrabali. V jeskyně. Vesy. Creeper. Jak tam skeleton? Kde? Jak ty tam bucha vzadu. Já jsem doma.
No, a pro nás jsou tě tři skeletoni, viď? Aha, creeper. Ne, teď jdou po mně, šmejdi. Šmejdi. Zekír! Já umřu. Zombík, zombík, bacha, zombík. Tak, zombík je pryč, teď pomoct ty skeletoni, zničí je. Já se dojím. Já už ani nemohu utíkat. Hej, tak jak mě zničí, když tam mě vždy budu střílet. Ještě aj zombík se to přijde pozrý, tak, tak. Bacha. Já jsem vyřadil toho dalšího skeletona. Co to je? Co tady furt střílí? No jsem já nechtěl. Ha, ty, pojď. Tady je creeper, já jdu na creepera. Bum. Ne. Umři. Skáže to někde, slyším. No to jsi zase ty? Já jsem chtěl trefit toho creepera. Jo, creepera, a co bys trefil mě? To je těž možnost. Ale já jsem ho nemohl hitnout, šmejt. Já ho nemůžu hitnout, dobrý. Kámo, jsi K.O. Tyjo, čtyři creepři. Tak tam nejdu, tam nejdu. Nebo mám tam jít? Hej, choď. Mám tam rushnout? Já tam za chvíli přijdem, budem podpora. Je ten skvělý. Já tam nejdu, já tam nejdu. Já ty creepy nechám creeperama. Aha, tam je Enderman, pojďme na něho. OK, ale umřeme. Jenom, že já už taky nemám helmu. Teď nevím, kdo ho hitnu, tak. Ale on jde po mně, Zekir! No, jaká o, mám šmeru. To to spadlo. Jejka, mám lak, teďka mám lak, teďka mám lak. Bacha. To já zrovna jsem měl lak ve hře, že jsem se nemohl pohnout. Ty piko, hajzo. Aha. Pa. Vlastně. Jo, jsem si ho já. Myslím, že byl vedle pavouk. Hodím si perlo, hej? Ne. Chci mi si domov. Ne, žádná perla. Hej, já tě vidím ve vzduchu levitovat. Hej, to se dobře laknul. No a ne, mě jsem hodil tu perlu. Bacha, zombík za tobou, zombík, Ondra. Dva zombíci. Já jdu na jednoho. Aha, to je další dva já. Uvítací výbor. No, a jo. Hej, je lak. Zdrhej, zdrhej dozadu, zdrhej dozadu, furt. Ticho, bež. Hej, on je furt lak. Zekir, já se bojím, že umřu. No já běhám. No já se odpájám. OK. Já se bojím, že umřu. Tady je creeper, no, spojení ztraceno. Ještě zatím vidím černou obrazovku. Hej, kolik máme natočeno, počkej. Já se mrknu, jestli už to neukončíme. Máme natočeno 37 minut, pojď ukončíme to. What's the fuck? Hej, proč jsem otevřel screenshot? No a já vidím, že zastává no connection. A co dáme teďka? Čekej, mě Minecraft neodpovídá. A co zatím, co dáme teďka, si zkus vymyslet. Já musím to vypol? Ještě ne, tyjo. Počkej. Proč? Vidíš, že to je vypnutý? Nějakou myslím nahrávání. Nahrávání, či si vypol? Ještě ne, nebo jestli jsem už vypnul, nevím. No, že mi ten server nejde? Jo, spojení ztraceno a pojď, tak to ukončíme, že to dneska si bude logovat ten server. To ukončíme, já se ani nebudu připojovat. Jo, mě ani nejde. Já povidím, že se šetíš ve hře, počkej si mi načítá. No tak má klikni, já tam zamřím. Jasně, refresh jsem zkusil dát. Ne, nejde, klikni má. Počkej. Jasně, tak počkej. Aha, mě to ani do toho nepíše, počkej. No. No jež, tak to ukončíme. Tak jo, jak my se pro dnešek s váma loučíme, děkujeme vám za shlédnutí. Omlouváme se za menší technické problémy, bohužel občas to jde, občas ne. A do příštího dílu zase někdy. Ahoj. Čus.